nebudu zastírat, že já jsem tady řekl, že komunistickou ideologii fakt nemám rád. Jo. A proto jsem jeden z, jako z hlavních odpůrců a podporoval jsem, vyřešte to, buď vystupte z té radniční koalice, anebo vystupte z ODS. Ale prostě pro mě je a pro ODS je nepřijatelné. Protože ono to je jedno, jestli jste ve vesnici, kde je 200 lidí, anebo v městečku, který je o kus větší. V podstatě je-li někdo ochoten kandidovat, být členem a kandidovat za komunistickou stranu v roce 2010, no tak mně se to prostě nelíbí, abych s ním já spolupracoval. Vítek Jedlička, taky student VŠE, vejbalý. Mě právě zajímalo, vy hodně mluvíte o těch komunistech, ale pokud se nemýlím, tak jste s nima společně hlasoval jak o solárních panelech. Je to pravda, teďka nechtěl bych vám křivdit, tak o biopalivech, tak jste společně s nima přijímali Lisabonskou smlouvu. Tak by mě právě zajímalo, kde berete morální tu sílu třeba, že teďka uvažujete kandidovat na prezidenta. Nemyslíte si, že vám tyhle ty tři věci, které já třeba osobně považuji za hodně zločinný, všechny tři, jestli vám to ty lidi omlátí o hlavu v realitě potom, no? Víte, poslanci a senátoři, já jsem ze Senátu tam, a na své v té době měli dva komunisty, no. Ale to je vedlejší. Když se bavíte o hlasování jednotlivých dvou komorách nebo v obou komorách, tam jsou ty komunisté, tam jsou zvoleni. A není jich málo ve sněmovně. No a přeci není možné srovnávat faktické hlasování s přímou spolupráci. To jsou dvě rozdílné věci. To je i ať v Praze, nebo kdekoliv, kde jsou komunisté v tom zastupitelstvu, nějak hlasují. A já nemohu přímo výtku, že já jsem hlasoval stejně jako on, nebo on hlasoval stejně jako já. To je o něčem jiném. Ale jsou věci, že to není o přímé spolupráci. To, že fotovoltaika a takovéhle věci, o tom se můžeme dlouho bavit. Já jsem obrovský nepřítel a navíc ne ani nepřítel jako ve smyslu dramatu, ale toho systému nebyl nastavený. A proč jste hlasoval pro teda? Protože jsme byli tlačeni i lidmi z ODS, tehdy to bylo dnes člen TOP 09 nebo kandidát pan Moldán, který se uctíval a tak dále. A víte, ono nám bylo část věcí zamlčeno. Jo. A zamlčeno nám byla hlavně ta ekonomika. To. A vemte si, že Česká republika navíc z hlediska fotovoltaik byla tlačena Evropskou unii, aby jsme šli do těchto alternativních zdrojů. Pak jsem nevěděl tu ekonomiku a nevěděl ty dotační tituly šílení, to sponzorování a nestandardního podnikání. No a tak, když se to konečně ukázalo a začalo, a on, myslím si, ani když to tenkrát přišlo a hlasoval se o tom, tak jiného nepředpokládal, že to bude tak obrovský boom něčeho, co se odehraje na úrodné české, tamhle v nížinách a na kvalitní. Takže teď jsme přistoupili k tomu radikálním kurku a vkrátili jsme to. Němci taky šli do vysokých čísel, dotačních, ale měli ten zákon líp postavený, čili oni v podstatě neměli ten dramatický sestup, který jsme prohlasovali na podzimní. A ještě kdybyste trošku něco řekl o tom, proč si myslíte, že ta Lisabonská smlouva je to správné řešení pro Evropu, vy jste byl docela silný zastánce, taky si myslím právě toho. Já jsem nebyl silný zastánce, ale víte, v tom 90. roce moje představa a myslím si, že v hlavné části pro mě ultralevice vstoupit do NATO a vstoupit do Evropské unie. Myslím si, že mezi vámi by nebylo moc lidí, kteří by řekli, tak vystupujeme z Evropské unie, a nebudu dělat test tady mezi vámi. A samozřejmě, že Evropská unie nastavovala postupně horší a horší, teď mluvím o sobě, pravidla, která směřovala k většímu centralismu,
k větší direktivě a tak dále. Nejprve přišli s ústavou, što je dráždivé, protože my nejsme ani federální, ale i nějaké uskupení. Tak to jsme jako byli proti. No a pak přišla Lisabonská smlouva, takhle tu státní, no, tam jste viděli, nevěřím, že ji někdo celou přečet, jo. A i my jsme si, že na klubu máme systém, že je někdo zpravodajem, tak my jsme si to rozebrali na části, protože to nemůžete přečít. Vůbec se mi nevíbilo, ale v té chvíli ten tlak byl nepředstavitelný. A tlak Evropské unie, že nás dostane do izolace. A teď máte tady dvě možnosti, jak s tím naložit. Jo. Já, tak jak tady bylo řečeno, jsem 6 let byl šéfem Senátu a ta parlamentní zahraniční politika je velmi intenzivní. Když na mě křičel rakouský kancléř, když na mě křičeli Němci, a když na nás křičeli další, na jednání, standardně, a fakt to bylo s akcentací nebo se silou hlasovou, že my jsme ty nejhorší, že kazíme tu Evropu v tom jejím rozletu a v tom dalším. No tak jsme fakt měli na vybranou, respektive to bylo to mé dilema. No tak jsem řekl ano, protože ono to fakt nemělo jiné řešení. Pana prezidenta Klause znáte, jo, jeho názory taky znáte. Nakonec to taky podepsal. Mohl se postavit jako nejstatečnější a říct, já to nepodepíšu. Taky to neudělal. Je tam fůra věcí, které se mi nelíbí. Ale furt je lepší být součástí něčeho. My nejsme Švýcarsko, aby jsme byli izolovaní. Navíc Švýcarsko je tak bilaterálně propojeno s Evropskou unií, že vlastně je členskou zemí, akorát, že neplatí ty příspěvky do Evropské unie. Myslíte si, že to jsou jako právě to, že ustupujete před tím tlakem a ospravedlňujete, že to je dobrý jako předpoklad pro budoucího prezidenta České republiky, když vlastně jste neustál ani jednu z těch zásadních otázek? Právě. Co je ta druhá zásadní? No tak solární panely, biopaliva, Lisabonská smlouva, v podstatě ve všech otázkách systematicky ustupujete, a to se bavíme teda o 600 miliardách, když se bavíme o těch solárních panelech, když se bavíme o Evropské unii, tak teď se teďka spekuluje o 180 miliardách korun, že nacpeme do toho eurovalu, když se bavíme o těch biopalivech, tak se bavíme třeba o 10 miliardách korun ročně, to jsou opravdu velké škody. Ona politika není o černobílém. Občas musíte udělat kompromis a se skřípěním zubů říct nějaký názor, který se vám třeba ani vnitřně moc nelíbí. Já. Protože postavit se na zadní, no to jde, ani problém. Já. Ale musíte vidět ten důsledek. Protože nepodepsání Lisabonské smlouvy by skoro znamenalo, že budeme v úvozovkách, protože tam nebyl mechanismus na to, jak někoho vyloučit, vyloučení se zase v úvozovkách z Evropské unie. No, to je realita, já jsem vám popisoval, jak nám ji příčeli. Nevím, ale tak ta představa, že budeme druhý Švýcarsko, není zas tak špatná. Jako v čem vy vidíte jakoby tu překážku, proč bychom nemohli být druhý Švýcarsko? Vy máte pocit, že jsme ekonomicky na tom jako je Švýcarsko? No nikdy nebudeme, když budeme členy Evropské unie taky, že jo. To je ten důvod, že tady prohlasováváme takový strašný šílenosti, jako ty solární panely. Ale tak jaký jiný důvod k tomu, než že si tady zavádíme takovýhle eurosocialismus? Proto nikdy nebudeme na tom jako Švýcarsko. Dokovať budeme členy Evropské unie, to je logický docela. Ten socialismus zvítězí v celé Evropě, nebojte se, včetně Švýcarska.